to je ale dobrá čokoládka, co jsem si koupil, Ančo. Na, vyzkoušej ji taky. Ty koukej, tak já mám tady pro tebe mafinky, ty jo. Zkus je taky. Mafinky, ukáž, ty jo, to vypadají taky velice dobře. Ty jo, ta je dobrá, kde jsi koupil, dalo? Ty jo, no v tom automatu, ty jo. Tady mám ještě mafinky. A tady koukej, mám nějaké zázračné barevné bombonky. Hele, já zkusím ten fialový a to by dám na zkoušku ten červený, na. A jaký chceš džusíček? Chceš je, počkej, já ti ho vrátím. Chceš džusíček jablkovej nebo melounovej? Melounovej, pojď, jo, ten červený je dobrý. No, tak máš melounovej. Jo, děkuju. Já si vezmu ten jablíčkovej. Lidi, oni si tam dávají takové dobrutky a jak můžete vidět, já jsem si vůbec nic sebou nevzal. Hej, dalo, Ančo, nechcete mi něco dát? Ukaž, co to máš dobrého, ty jo, také brambu. Burky, to bych si dal úplně. Jo, Kanko, to si nemůžeš dát, protože to bylo strašně drahý a museli jsme proto úplně daleko a tak. A nevím, kluky, prostě si nezasloužíš dneska žádnou dobrutku. Co jsi dneska dělal celý den, hm? No, jako byl jsem s váma, ale to není fér, já jsem si žádné dobrutky nevzal. Tak mi něco no, dejte, aspoň jednu. No, ale ty jsi říkal, že nemáš hlad, my jsme tě ještě upozorňovali, že možná později budeš mít hlad a že si budeš chtít dát. A ty jsi říkal, ne, že nebudeš chtít, takže to je minus, takže já jsem to bombonek dám takhle pěkně sám, ňam. To není vůbec fér, já jsem nečekal, že tady na tom fotbalku se tak zapotím a že budu mít hlad. Fakt, no, to já jsem taky nečekal. Fakt není nějaká možnost, že byste mi mohli dát něco. Ty máš takový diamant, cože? Ňam, čokoládové diamanty, ty jsou moc dobrý. Náskus, Ančo. Ano, pojď. No, ňamka. A víš to, kluganku, možná by to nějaký způsob mohl být? Jo? Jaký? Udělám cokoliv pro jakoukoliv dobrutku. Jakou... Tak se otoč a zavři oči. Mám se otočit a zavřít oči? No tak dobře, tak jo, tak já se jdu otočit, lidi. A zavírám oči za 3, 2, 1, teď. Hej, dalo, Ančo, už můžu otevřít ty oči? Jo, můžeš otevřít. Tak jo, otvírám a... O, počkat, kde to... Jak se ti tady líbí, klukánku? No, proč jsem uzavřený tady v nějaké kopce? Proč jsem tady ve vězení? No, počkej, ty nejsi úplně ve vězení, jo? Zase my nejsme žádní únosci, ale my jsme na úplně obřím prodejním automatu s těma nejlepšíma dobrutkama a můžeš si tady vysloužit nějaké mlsky, pokud chceš. Cože? To je jako fakt? No, přesně tak. Jo, jo, taky tady můžeš možná i umřít. Jo, máš jenom hodinu na to a pokud prostě za tu hodinu to nezvládeš, no tak to celé vybouchne. Počkat, to ne, jak to může jako vybouchnout, co jste s tím udělali? No my ne, to už tak bylo, my jsme tady byli lootovat. No, právě. No, hele, paní, pustíte mě ven? Časovina začíná za 3. Ne, počkat, pusťte mě ven, já tady jedna, nechci být. Teď. Ne, a sakra, a kam jsem se to... Proboha, propadl a lidi, já jsem takhle malej, podívejte se na to, oproti tomu barelu, co to je, to jsou chipsy v tom, ty jo, ukažte, počkat, já si, no, já tam ale nedo... co to, lejsák? Počkat, no, co to? Jsem já. Můžeš mi, lejsáku, prosím, vysvětlit, co tady dělám? A přišel jsi tady pro dobrutky, no tak tady, aby si dostal tady dál, vidíš, tady je takový takhle dveře do dalšího patra, no tak mi musíš přinést přes parkour nějaké lejsky. No ale, však jich tady máš hodně, ne? Proč no, bych to... ale já chci přesně ty, to jsou na konci parkouru. Aha, dobře, no tak jo, ty to tady máš velký, no dobře, tak já půjdu teda přeskakat ten parkour, tak jestli mě tam teda nějak dostaneš, protože to nevypadá, že je to tady. Tak já ti portnu, tak pojď 3, 2, 1, si tam. A jo, ty jo, ten lejsák mě fakt portl tady na nějaký parkour a no lidi, dolů asi úplně spadnout nechci, jak se na to koukám. Však nevidím ani na zem, v jaké výšce proboha jsem. No to je jedno, nesmím to teď pokazit, jo. Tak jo, jdeme na to. Tak, dobrý, první skok v pohodě. Tak, druhý tež. Jako ten byl celkem těsný, ale tady to vypadá celkem jednoduše a jak se tak koukám, tak to ani není moc dlouhé. No ale tenhle skok bude těžší, to potřebuji mít dobrý rozběh. Tak, krása, to se mi povedlo, teď tady a tady. Jo lidi, už jsme skoro tam. No ale teď to nepokazit, jenom teď to nepokazit. Dobré, tak a poslední skok, jsem tady, dokázal jsem to, no a ukažte, a jo, mám tady nějaké bramburky, ty jo, jako úplně nechápu, proč lejsák chce po mně zrovna tyhle bramburky, jestli jsou nějak speciální, ukažte. Ty jsou ale dobré, já i přísám, nikdy jsem neměl lepší bramburky než tyhle, no ale snad nepoznáš, že jsem si trošku ukous. No ale tady vidím nějaký pressure plate, tak tím se asi dostanu zpátky, tak ukažte. Tak jsem tady,
Máš ty bramburky? Jo, mám, podívej, tady. No, no a nesměl do zmizit se ani. Ne. Proč jsou otevřené, ty prcku? Chceš ne, jak já jsem, ony mi upadly jenom, tak proto asi. No, jenom by, no, tak tady máš tu pačku a můžeš jít dál. Super, děkuji, lejsáku. Tak lidi, první patro jsme zvládli, no a to by mě zajímalo, co bude tady k dole. Ukažte. A tyjo, jsem tady tak blbě spadl. A tyjo, je, čau, Snickersáku. Najde, kochanku. Je, tyjo, co je tohle za místnost? Tady jsou asi Snickersky, že tyjo, ty vypadáš jako na kousnutí. Já, dej si Snickers. Ukaž, počkej, já si ukousnu. Ne, přestaň. Ne, ale ne, tak ty vypadáš tak... Dej si to ty, dej si Snickers, Snickers si tady musí získat. Aha, dobře, tak jo, no, a tady vidím nějaké otázky. Doufám, že nejsou jo, moc těžké. Jo, tady máš quiz a je to docela těžký quiz a když to nezvládne, tak na něm umřet, tak si se budu takhle všechno zvládnout. Jo, aha, dobře, tak jo, tak já se teda pokusím. Tak lidi, co tady máme jako první otázku? Kdy byla vydána první Snickerska? Lidi, no, Snickersaku, nemůžeš mi trošičku pomoct s tímhle prvním? Nemyslím si, že jsem to můžu úplně nějak pomoct, protože upřímně, abych ti padl řekl, tak já to sám nevím, já jsem jenom tady zaplacený maskot, který má za úkol tady stát před jako Snickersky. Aha, dobře, Snickersáku, no tak... A platí mi za to 30 korun na hodinu, takže asi nevím, no. Takže si tady otázky si nebudu, protože to by bylo nad mojí pracovní sílu a ocenění, takže nebudu tady dělat přes časy, když ty peníze dostanete mu speciali, takže musím na to si sám. Dobře, Snickersáku, chápu, no tak lidi, tak Snickersák mi teda moc nepomohl, no lidi, já to budu muset asi typnout. Ale schválně lidi, jestli to víte vy. A mně se víc líbí tohle čísílko. Zkusíme tohle? Yes, byla to správná odpověď. 1930. Bomba, tak to jsem rád, že se mi to povedlo. A další otázka je, jaká je hlavní přísada Snickers? Čokoláda a kokos. Čokoláda a kokos, jsi si jistý? To jsem jistý. Ale jak jsem tě ochutnával, tak se chutnal trošku jinak než kokos. No jsem si jistý a plus, však čokoláda a kokos, ne. Počkej, to není moje odpověď, nech mě bejt, Snickersaku. No a zapravím to zapasenou. Lidi, o mě podle mě chtěl nachytat. Čokoláda a kokos to určitě není, to je taková ta jiná tyčinka, no, teď si nespomenu na jméno, ale karamela a rašídy, To mi přijde, že se ve Snickersce nachází. Ukažte? Jo, byla to správná odpověď. No a vypadá to, že jsme asi u poslední otázky. Ukažte, co tady je? Chutná ti Snickerska? No lidi, nevím, jestli bych měl úplně stoupat tady. Na ne. Ale já se vám přiznám, já Snickersky úplně nemusím. A počkat, co se mnou pohybuje do ne? Ne. Pomoc, tady se mnou něco pohybuje, abych šel do ne. Ne. Dobré, počkat, já se tady... Tady se mnou hýbe nějaká neviditelná síla, pro boha. No počkat, já rychle vlezu tady tak do ano. Dobré, dostal jsem se. Byla to správná odpověď, no ještě aby... No a teď mě to posouvá dozadu, no jasně. Neviditelná síla, běž pryč. No ale ukažte, tady máme nějakou čestku a... Tyjo, máme tady Snickersku, no tak tu si vezmu a dojí dát asi tomu Snickersákovi. Počkat, ne, ať mě to hlavně neotlačí do toho. No ale teď jdu asi dát tu Snickersku Snickersákovi, on by mi měl dát páčku, hej Snickersáku. Podívej, já jsem to zvládl, já mám u sebe Snickersku. Fakt? Mám u sebe Snickersku, tak já jsem fakt dobrý. No Snickersáku, hele, já bych se chtěl dostat do dalšího patra dolů. Tak myslíš, že no, tak výměnou abych za... Dolů, no tak výměnou za to, aby se dostal dolů, tak budeš muset projít tento quiz a získat Snickersku. No. Ale Snickersáku, já už tu Snickersku mám přece, já už jsem to Ježi, prošel. Ježi Marie, jak si tam pamatoval, víš, kolik mi tady přijde denně dětí, já si vás nepamatuju, halon ty malé, no tak mi to dej, ať jí, no. Tak Ježi, tady Marie, to je, pane tak Snickersáku. Tak za tohle nejsem dosplacenej, za tohle nejsem dosplacenej. No, ten Snickersák není úplně příjemný, já už radši jdu pryč, tak Snickersáku, no, tak měj se. No a kde jsem teď, lidi? To vypadá jako nějaké bludiště a počkat, Kdybych byl větší, tak se přesto normálně můžu podívat, ale jelikož jsem takhle malinký, no tak to tady budu muset asi projít, tak ukažte. Co máme tady, vede to někam tudy? Aha, ne, tak to jsem se tady obtočil do kolečka teď, hezky, tak to se mi fakt povedlo. No a když půjdeme tady, no tak tady to asi úplně někam nepovede, tady též ne. Počkat, tak tady je taky slepá ulička a počkat, že bych nějakou cestičku neprošel, protože to se mi ale nezdá. Však já jsem procházel všechny, však...
Nož, tady jsem byl, tady je to kolečko. Tady též nic není, tady jsem teď procházel a tady je slepá cesta, tak jak se mám probovat někam dostat? Tohle se mi nějak nezdá, tady bude určitě nějaký trik. O hele, a tam už jsem něco zahledl. Počka, takže by to bylo tudyma? Tak když projdu tady? Jo, přece jenom jsem to prošel. Tyjo, tady je oreák. Čau oreáku. Já jsem se k tobě dostal, já jsem věděl, že tady budeš mít nějaký trik. Jo, děti už tady umřelo kvůli tomu, že tady furt chodil dokola, no? Máš, jsi dobrý, jsi lepší než ostatní, jo? Trošku, ale jenom. No jo, no, já nejsem hloupý prostě. No, nevím. A co teda po mě chceš? No, hele, já bych potřeboval asi páčku, abych se mohl dostat do spodního patra. Přece jenom. Jo, tady k tuhle přesně, no, to bych potřeboval. Já nemám. No, dostal se sem, tak tady máš tu pačku a vypadni už odsud. Dobře, oreáku, tyjo, proč jsou ty postavičky tady tak nepříjemné na mě? To nechápu, tyjo. No, každopádně já jdu tady. Já, počka, pomoc a po mně ty skytlsky jdou. Oni po mně útočí rychle, já jim musím takhle utéct. No, lidi, to není dobrý. Tak tyhle skytlsky nejsou úplně největší kámoši se mnou. Mě tady hitují, naštěstí neubírají moc srdíček. Skytlsky, nechte mě na pokoji. Já je takhle s tím, podívejte, tak jednu z nich jsem si dal, tak dobré, tak krása, porazil jsem je naštěstí a tady vidím, že mi z jedné té skytlsky spadl klíček, no tak to je super, tyjo, tak to už se můžu dostat ven, ale, no ale pomocí toho klíčku to tady neotevřu nějak, no ale počkat lidi, tady vzadu je nějaká páčka. Tohle vede kam pro boha, no ale to bude velký seskok. Musím se připravit na pád. Tak sakra. Au, podívejte, kolik mi to ubralo HPček. A aha, už vím, co dalo mysl tím, že to tady celé vybuchne. Tyjo, sakra, kolik mám pro boha času, mě už třeba zbývá jenom pár minut, no. Jak se tak koukám, tak tady nějak vede redstone do takových dír, ale co v nich pro boha je? No asi něco na zneškodnění tady k tohodle jednoho obrovského TNTčka, tak já jdu dolů. A počkej, co je, kdo je tohle, sakra, co tady dělá lejsák a proč ji chce? Proč po mně útočí, no naštěstí můžu jít takhle do high groundu a nemůže na mě úplně útočit, že? Tak, dobré, porazil se mi, ale lidi už asi chápu, proč na mě byli takhle nepříjemní. Oni se mě pokouší zastavit za každou cenu, ale to jim jen tak nedaruju, tak tady zmačknu tuhle páčku. Možná když mačkám tyhle pačky, tak to možná celé odbouchnu tady, ale to je vedlejší. Budu doufat, že to tak není. No a teď jdu do tady k téhle té díry, tak kdo tady bude čekat, bez tak oreák, nebo někdo takový, je tu oreák, tak tady máš oreáku. No, zase moji klasickou strategii použiju. Nebo víš co, dáme si to férové tady máš. No, řekl jsem, že je to férové, moc férové to není, když na ně útočím s mečem, ale tady mačkám druhou páčku, no a už mi podle mě zbývá jenom poslední. Tak snad se mi to povede zneškodnit lidi. Tak jo, jdeme tady do třetí díry, ukažte. A tady to nevypadá, že tady někdo je, ta sakra, tady je ten blbej Snickersa. To byl můj nejméně oblíbený, ten furt mlel nějaké blbosti, tady máš. No, byl ze všech nejslabší, toho jsem se zbavil celkem rychle. No počkat, co když mi fakt zbývá jenom pár sekund, rychle to tady zneškodit. Tak, teď už by to mělo být v pohodě lidi. Pokud jsem to nezneškodnil, tak bohužel no, asi to tady celé vybouchne, ale s tím já už nic nenadělám. Já se odsud teď rychle musím dostat. No ale kudy vede cesta? Tam vidím nějaký žebřík. Tak pojďme vyzkoušet, kam mě to zavede. Tak tady jsou nějaké dvířka, ale ty se taky pomocí tohohle klíčku nedají otevřít, no. No nezbývá mi nic jiného, než vylézt tady nahoru. No, tak ukažte, kam mě to zavede. Lidi, a přece jenom je tady nějaký východ ven. Hele, tam už vidím Anču s Dalem. Dalo tam teď zabil prase, to nechápu proč. No ale teď mi asi zbývá jenom seskočit tady dolů. Takže já skáču. Boom. Tenhle seskok jsem zvládl dobře, co prasatko? Aha, podívejte se, kdo se dostal ven. Jo. Vám to nevyšlo, No a přitom jsem si ale... Co nevyšlo, zabít tě? No tak, počkej, Jančo, už po mně nestřílel, já mám málo srdíček. No tak já jsem si myslel, že to byl váš tak nějak plán, když jste mě zavřeli. Tyjo, to je obří ten automat. No však my jsme si to prošli taky, ježiš, tak jako jsme to, ty stěl sladkosti, tak máš mít sladkosti, ne? Jo, přesně tak, stěžoval se, že nemáš sladkosti, tak máš mít sladkosti. A koupil jsi teda nějaké? No jako, nebudu vám lhát,
po tom všem, co jsem si tam prožil, tak mě na něj asi tak přešla chuť, no. Jo, jasné, a pak přijdeme zase do Minecraftového městečka a budeš zase žebrat sladkosti, tak to teda vůbec ne, Klokane. Ne, to není pravda, co děláte? No, ne, není pravda, jak to bylo vždycky. Jo, to tak není, tak, ne, nechte mě bejt. Zrádče, ani vlastní sladkosti si neumíš sehnat. No já od nich utíkám pryč, oni tady po mně střílí brambory. No lidi, oni mě tady za chvilku ustřílí bramborama. Takže já tady asi ukončím dnešní video. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě zanechte like a odběr se zvonečkem, ať vám neuteče žádné další video. Taky se určitě podívejte do PPSku, máte tam různé zajímavé informace a já se s váma loučím. Takže zatím čau čau.